Takže my si ukážeme u vás Wiggleproof pro neposledné děti. Použijeme šátek velikosti 7, je veliká spotřeba látky. Ještě pohodlnější by byl šátek velikosti 8. Začneme jako u batohu. Řádně si tady táhneme upruhy. Jeden si dáme mezi kolena. A pořád si držíme tady tu látku, protože jinak by se nám ten popruh potom rozjel. Takže držíme a rozsláhneme. A pak si to předáme do druhé ruky. Tím pádem se nám to nepoholí. A skončíme vlastně na tom rameni, na kterém jsme začali. Položíme si popruh a dáme si ho mezi kolena. Tedy ten druhý. Zase. Nabereme si do ruky. Držíme, vedeme pod nohou. Ano, papa. A taháním za lemy všechno utáhneme. Můžeme si zkontrolovat, než se nemáme jednu nohu výš, jednu níž, protože to se často stává. Ale je lepší si to zkontrolovat už při vázání, protože v této fázi už se špatně utahuje. Ty popruhy prostě tady zůstanou, jak jsme je dali. A když jsou povolené, tak se nám pak rozlézají až na ramena. Složíme si popruhy. Nošenec mi trošku asi vyrostl, protože dřív šlo udělat ještě tady flexi twist a takhle vést dozadu. Teď by to šlo vlastně s uzlem pod zadečkem. Takže teď musím si ještě víc složit. A mohli bychom udělat i tady flexi twist, kdyby nám to, pokud nám to vyjde. Ale vážíme už na cípech, ale ten úvaz se tím opravdu zpevní a na nějaké dlouhé cesty je to opravdu ideální. Zastrčíme si tady látku, která nám zbyla. Hotovo.